7 pádů Honzy Dětka. Více hostů, více zábavy v silvestrovském speciálu. Těšit se můžete na herce Vladimíra Polívku. Herečku Evu Holubovou. Dušek mi řekl, neboj se, já půjdu jen na krajíček. Neboj, mám kondom. Britského kouzelníka Jamesa Moora. Už umí nějaké brněnské výrazy. Šalíny. I spisovatele Patrika Hartla. Co čumíš? A zpěvačku Lucii Bílou s partnerem Radkem Filipim. Já si myslím, že jsem narodil, že mi vyšla asi první deska. Starší typ by to nedal. 7 pádů Honzy Dětka. Premiéra ve čtvrtek večer na Primě.